Nedělej za gorku a klikni dole pod videem na like, ať mám co počítat. Justne, já mám problém. Jsi prokoukal ven, že? Ne, je tady díra. A co s tou lávou? Pak někdy vyčerpá, to může být třeba zvenku. Že bychom se třeba prokoupali ven už. Aha, no nic, tak já budu pokračovat ještě. Takže tu hlínu nechám, do tý jebat nebudu. A pojedu jenom jakoby na dílku. Máme? Coke oven. Ajoj. Já mám průser! Jakej? Ta láva tady teče. Co s tím? Zastavět. Jaký mám zastavět? Za chvíli tam jsem. Jak jsi to udělal? Normálně. A zkuste jak vyřešit, ať je to rovný, ať můžu kopat dál. Tak to se asi nechytáme, co? To asi bude takový dle... Dobrý. Já si myslím, že si venku, že to ta láva, co teče po tým důle. Tak uvidíme, já tady ještě kopnu párkrát. Ne, zatím nic dalšího tam není. Okay. Teďka tady umožím, nebo já to odkopu. No. Není dobrý, viď? No, tady jsme venku už, ale... O, vidíš, tady tu trávu, to je venku. Tak já to tady zakončím teda. Ano, můžeš udělat třeba takový odskok, nebo tady něco šupu. Ne, ale já bych to asi zakončil a začal bych když tak na druhé straně. To bude nejlepší. A jako ne, musíme jako ten... Můžeme přetvářet ten kopec. No ten uděláme pak, až vyřešíme tu lávu. Tady. Kaš. Hezky, dobře ty. Tak já to tam jdu zarovnat a půjdu na druhou stranu. A teďka budeme muset přepalovat uhlí v tady tým, budeme přepalovat. Tady budeme dělat uhlí, jo? No, no přepalujeme uhlí a pak to když tak budeme používat v pecích. Uhlí. Počkej, a tohle to jako, jak to vyrobí uhlí, jako, co do toho vložím? Z tohohle uhlí, nebo uhelného bloku, vytvoříš ten trošičku lepší uhlí a získáš tady nějaké olej, nebo co to je, a ten potřebuješ na nějaké věci z toho, z Immersive Engineering, aby spořádně... Aha, tak to jo. Ale dobrý, tak já se tady skončil teda. Já tady dám ještě světlo. A tady jsem skončil. Dobrý. Perfektní. Takže ještě do vejšku teda. Se tady trošičku rozlila láva. Už dobrý. Trošičku tady tekla láva malinko, ale už jsem to spravil.
Tarasils? Jo. Že já to tady nějak úhledně zadělám soklem. Vůbec nevím, jak to udělám, ale nějak takhle bych to viděl. Jo. Budeme tady mít takový zajímavý soklík. Dobře. Yes. Sice je taky divný, ale dobrý. Perfektní. A jdeme na truhly. Tak tohle je komplet. Tohle ne, to není komplet. Oh, tak to se bude hodit. Tohle. Tohle. Demonical Gran. Ne, co dělám? Climb. Climb. Aha, tak teda nic. Tohle nic. Už by se měl podívat na ten. Rail Nation. Jak to? Já jdu na truhly. A na Steel Ingot. Hele, co tady máme? A Factory Block. Chisel. Já vůbec nevím, co to je, ale asi to k něčemu bude dobrý. Yes. Máme zotevírený bedny, takže já jdu zase dolů kopat. Dobře. Tady. Jdeme pro lávu. Dostal jsem úkol. Mám nějaký kyblík. A tam je to dole to červený. A mám dojít pro lávu. Tady je lávový jezírko. Tady. No, a co s tím? A když ho vybereš, tak to bude, tak se nic nestane do toho tanku, tam se vleze hodně. A co to je ten demonikál? Polož to tady na ten blok, tady vedle. No, co tady to je? Tady kávem kýbl a narvi to tam. To je normálně tank. Kýbl a z toho z tu lávu mám dát do toho, Počkej, do toho sudu, jo? No. Pravím. Teďka, jo. Vidíš se, kolik se to tam toho vleze, tak nemáš šanci zaplnit. A když tak si tam dává třeba blok před to, jo, kde to máš vybraný. Pozor, ať nezahlečíš důle. Vy. Jo. Do prčic. Lempla sežrala láva. Dobrý, lempl jde znova. Počkej, já bych se měl nějak asi uhasit venku, když prší, ne? Už hořit nebudeš. Já furt hořím. Jak to? Já nevím. Skoč do vody. Já nejdu do vody. I ten dešť mě uhasí, ne? Ne. Ty kráso. Já mám jít do vody, jo. Jo jo, normálně skočí do vody. Ty. Já hořím ve vodě. Ty hoříš ve vodě, co to za blbost. To směr k tobě. Já bych řekl, že to asi krešne. Asi jo, no. Já nemůžu vyskočit ani nahoru.
Kde jsi? No tady dokonce sněží venku. Jdu k tobě. Já furt hořím. A nevím proč. No nic, já bych se měl podívat na Rail Nation. A tam stihnu nějaký zase ty soutěže. Dobrý, už žiju, asi. Zkus vlíz na to, tam není, nemáš hlavu pod sebou, jo? Jak se oživím? Vlez na to. No teď. Nic. Vydrž. A, už. Tak já to jdu zkusit znova s tou lávou, jo? Jo, když tak tam, kde to vybereš, tak tam jde třeba kostka. Tak já budu vybírat lávu a ty budeš dávat kostky. To. Co to bylo? Máš to plný, pořád. Počkej, já to přesunu, ne? Nepřesouvej to, nech to tam, prosím tě. Protože to není jenom jedno patro, víš? Aha. Vidíš? No, pojď. Dvě patra tam jsou. Ne, ještě jedno jsem mohl vybrat. Vylíš to. Pak snížím o jedno, jo? Počkej, než vybereš tamto. No, ještě? Ještě tady, jak to zešu... Wow. Vyliš to. Až to plný. Jejaj. Nevidíš to na ten? Tam nedošáhnu, takže... tam nedošáhnu, už to nic nedělá. Ne, to nevyberu tady. Tohle tam. Vidíš ho tam? Tam ze šikma jak kdyby. Jo. Tam tady tak, když se podíváš... Už s tím nic neudělám teďka, už to nejde. Dobře. Tak já jdu opatrně odkupávat patro. Já tady dám světlo. A co tady teďka tvoříme? Teďka máš tady další lávu. Vybíráme lávu teďka. Počkej moment. Já jsem se zase ztratil v inventáři. Ještě ztratil, cože? Dobrý, už jsem připravený. Takže vybíráme dál, jo? Jo. To je pěkně hluboký jezírko. Tady teda to máš vybraný tady. Ten nezaučíš. Ups. Hoříš?
Dobrý. Vlastně zastavil lávu někde. Můžeš to... No. Tyhle, tam toho je. A tam je. Tady tu vyber, tady tu. To vypadá, jak kdybys tam přidal teďka. A co s tou lávou budem dělat? Na ten, na Tinker's Construct. Aha. Jak to vybere, jak... Jo, dobře. S tím nejde nic dělat. Je, vyskoč, vyskoč tam. Jak mám vyskočit? Zarníkem. No, bez toho. Za to můžeš ty, ale. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.